to dám. Pojď tady máš. Studena? Studena? Kamaráde, to bude zítra den snu, pičo. Vždycky to schytám za tebe, ty hajtlere. Jo, vole. Pičo, jsem celocrovíny, kurva, kvůli tebe. Jo, kdyby to majstr viděl, jak se pan Kajzar chová, že? Že ne, Čiko to vždycky schytá za Kajzara, že? Správně. Tak to číš. Ty si čekaj za mnou, co mluví. A to bylo lehce, ty kurvo. Jsi normální? Ty kurva, pičo. Hádej, ha? Ne. Ne. Ty kurvo. Ty už to pustím, jo?